Čau, čau, krásný pátek, hele, dneska pohodička, úplná paráda, takže dneska krásný pátek, čeká nás víkend, takže je vám přeju krásný víkend, propařený, nebo prostě jenom chillovaný, prostě pohodička, je to prostě bomba. Všetky vám tímto zdravím, hele, skončil jsem dneska práci trochu později, bylo to trošku moc, takže masakr, ale každopádně dneska se sejdeme na streamu, takže určitě přijďte, bude Minecraft, doufám, že se tam sejdeme, pokud ne, tak dáme Ghost of Tsushima nebo cokoliv jiného, ale každopádně dneska se bude pařít, prostě masakr, hele, páteče konečně, jinak, abych vám ještě řekl, když jsme se dočkali toho pátku, tak to byl úplný masakr, tento týden se tak tahal, je neskutečné. Hele, zdravím Adama, zdravím Kubina, zdravím Overlorda a zdravím Gummy Bombersa. Takže se sejdeme na streamu, doufám, že dovalíte a budeme pářit, pojedeme bomby. Ale můžete mi klidně pomoct s novou rezidenci, budu jenom rád. A teď si pěkně ještě dáme páva. Je to nádhera, hele, ještě se jdu Lighthouse, mám to teďka trošku ještě moc. Už se chystám na stream, tak teďka pěkně kafičko, čajíček, pohodička, paráda. Všetky vás zdravím i do OP, co mě znáte, je to bomba. Tak zatím čau a sejdeme se na streamu.